Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Counter-Strike Global Offensive. Dnes budeme pokračovat jmeny, jelikož nás nikdy není pět, abychom si dali klasický kop, tak aspoň vedou ty jmeny. Každopádně doufám, že se budete u toho dobře bavit. Ještě jeden. My se u toho bavíme dobře, tak aspoň máte co sledovat. Užívejte. Ale dá dál. To už. Se někdo podíval, co to logo, tak radši dál, že ne? Vidíš to ještě dneska na GTAčku, musím business poriešit. Nazdar, Rogi. Není tu nic špatně. Je, prečo? Už jsem to dlouho nehrál. Co by to malo být špatné, já nevím. Ne, což je netuším. A. Pich, a jo, to nebyl bot, a. OK. Aha, 15 v jednom bude to. Hele, já nevím, co tam děláš, já tady toho pízlám nožem. Do doby než ožije. Jo, to je ten tvůj. Já. Tu máš hajzle. Myslím, že revenge se poved. On se akorát prebudí. Já ne. Oh, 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 yeah, baby. OK. Chce se mi to písat? Nevadí, je to tam. Tak za tebe. Pedobier CVR. Sety, sety. To je prof, ne pedo. Vzadu vlevo je. Byl. Byl. Nom nom nom. Klip. Nom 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 nom. Že by to někdo klip? A ah, nevím, ty pistole jsou celkem v pohodě, ale... Ježiš, co ho zase zajímá rank? Nemám. Záda. Seru na jeho nahajzla, jsem zrovna psal. Napravo či nalevo? Čo, doleva. Je tam můj kalach. A je za tebou asi. Aha, tak ne? Tak to švachtal ty asi. To švachtalo. Jo. Jak dopadlo do vody. No, mi to přišlo, že to švachtlo za tebou právě. Oj. Já jsem koupil. Takhle. Já tak. Pán si koupil. Jo, no, nevyšlo mi na vestu. A pán udělal perfektní první kolo a pak už zase hraje hovno, víš jak je to. Co za to desku asi, tam někdo dupal. Budeš je tam násilně bejtit, jo? Tak já to obejdu. Nezemři. Aha. Á, říkám. On má scoutku a dá mi hlavu. Já říkám nezemři. Hore. Je vpravo hore, že? Byl. A co? Ne! Ty vole.
Fakt nejsem. Scouta, hej. Scouta na dva náboje, ale tohodle zmetka ne, prostě. Ajajajaj, karamba. To bylo na dva náboje, ale zatočil na jeden. No. MP7, jedem. Forest DD pad. Odpad. OK, měl něco pěknýho. Nějaká šťavnatá mňamka. MP7. Co? Co jsi měl? Čekal hore. Ukáž. Darkwing. Chceš to? Já nevím, když chceš hraj. Jedno. Nechám. Moje nyní. No, mám to farebné zvládané s Galilou. Co mě čeká, že ho tam tím šťouchátkem vůbec sundám? Čo on tam stojí za rohom s brokovnicu? Vipo. A zlava, pojde, ze zadu asi. No, on měl vypo, ty vole. Žavátko. Jo, už taky má. Tam bude na šarte, no. Šlachot se za to. Abych se nedivil. Stále hore s vypom. A to se nedivím. No na šarte bude, no. Čurák! Jsem čekal, že to leze ze zadu. Strč si ju, víš kam. Svinu jednu. Nechci tu bombu. Nemám ju, že ne? Ne, dobré. Ta krysta. Není na vrchu výpík. To je kde je? Tam je. Co měl brknu? Nemá auto samolé. Aha. OK. No přibližovatko moje. Jaj. Kolik je to? 4-2 vedem. Typci se za chvilku naserou. Že zas bude ty vole na vrchu. Ne, byl dole minus. Není na vrchu, nevím kde je. Nevidím ho ani vlevo. Flashujem. Jo. A on je ve smoku, bacha, zbrknou. Pičus jeden, ty vole. To stál v té díře, nebo co? Jo, ve smoku. No, to vím. A že mi vypálil okamžitou šišku. Nevím. Taky nevím. To byl tvůj? Ajajaj, za sloupem. 58 minus. Tam byl schovaný. A jenom hlava trčí.
Good hack? Nebo co? Ne, good zasraný half. Neznáš? Ne. GZ? Ne, GH, good hack, ne. Je no, to znamená povětšinou good hack. Ne, GH jako je good half. Mhm. Brapulka, jo? Jo. Veritná půlka. Jsou tam oba, co? Ty vole! Zas munice v piči. Ne. Seru na něho. Mám 48. Aha, tak ty tam vůbec nelez. Ty se schovej. No, stalo mi jedno. Jedna APčka mi ostala. Jaj. Beru scout, jdu si hrát na smrda. Chceš si zahrát? Ah, ne, dobré. Někde to stompni. A přesně tam ne, no. Je tam na vrchu, že? Nech ho vylézt! No! Konečně došel! To jsem ti ho nehal. Dvojitý zoom. Já myslím, že takový hráči by potřebovali i trojky. Kde máme se 4 v pátých? Monstry obaja. Jsou v trubce nebo kde? Jo. Aha. Jeden má 5 APek. Víš o tom, že mám scoutku? Čo teraz, jeden má 6 APek? Se musím trefit, ty vole, to si dám pistoli spíš na těch 6 APek. No jistě. Vystrel. Skama. Zotal. Stále otal. Zprava. Pletuje. Ty vole. A poslední, no, tak to bylo. Ten má kolik? Vlastně to je, napravo. Tam a na blízko bude asi, CP. Veš? Já nevím, kde je. Prostě tam. Aha, nice. A zrovna mám defusky. Oh yeah, to mi dělá dobře. Zrovna mám defusky, čo? Co to měl? Galila. A jsem si vzal Galil. Tomu jsem nikdy nedošel na chuť. Já taky ne, ale... Jako s tím scoutem už jsem provařený, že tam kempím. To byl tvůj flash? 24? A jdeme HPčko. Ten s HPčkom umrel, no. Piča skama zas. A, on tam vidí. Ze sajtu. On si prešel ze sajtu a ze sajtu to zabil, víš. Aha, poslední výhra, ty vole, měl bych se snažit. Avoka, Kevlar. Granáty, to a jdeme. To půjde. Aha, oba já. Au. Už to je to, hoří to. Poslední je tam. Ostan tam. Čekám. Já nevím, kolik jel HP, ale jeden náboj. GG.
Co? Tahoun. Kde jsem? Nájemný lovec. Tahoune, nájemný lovec. Bude další ranka, alebo čo? Čověče, stále čtvrka. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko opět líbilo. To je dobré. Díky za všechny zhlédnutí a samozřejmě naviděnou zase u některého z dalších videí.